Otcovská dolina, to je má rodina. Tam nemá 60 minut, vůbec žádná normál hodina. Kusovská smetánka, felas tak trochu. Otoc se na světlo, vedí na plochu. Jsi až prdel. Pojď. Ty já tě mám pěstí, čuráku, vole. A tady bys mi to. Já bylo trošku takto. Pojď. Hej, čurá. Tak co? No pojď. A jako proč? Co? Ten nesmí se do píče. A to vypnout nebo. No, jeden, na jeden furt. Můžem? Mhm. A jako proč? No, dobrý. Počkej, kam jdeš, vole? Kam jdeš? Kam jdeš? No, pojď se jen takhle. Pojď. Počkej, vole, kam jdeš? Dobrý. Můžem? Pojď. Pojď se jen, vole. Nejdo prdo. Zkus něco zvednout sám. Hele, pojď. Ty vole, debile, musíš obrátit, chápeš, tak je na záda. Aha, kurva ty. Teď. Stávej! Tyva, co je? Co je? A jako co se děje? Teď. Tak co by, vole? Počkej, Láďo, vždycky dvě vteřiny, řeknu ty. Tak můžem? Teď. Tak co by, vole? April! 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 Tak co by, vole? April! Čeká, to nestih, ty vole. Ještě tak, jednou. No vlastně. Trošku pomá, jsou je. April! Tak jdem. Tak 3, 2, na teď. A necikneš ani slovo, je ti to jasný? Nebo tady, vole... Tyhle, to je trapný, kurva. Kuksovská smetánka. Moje rodina. Moje všechno.